Co tak zvýšit speed? Mohli bychom, což je ten dolfin, který jsme měli minule. Aha. Ty kráso, cože? Jo. Se jasně dělal další videjka a dneska tady máme další videjko společně se Simonem. Nejde! Lidi, dneska se Simon tady, se stalo letadlo, který tady kolem mě kroužil krásně. A přistane. No, přistali jsme vám. Takže Simone, dneska tady máme další mapu s delfínem, takže budeme zase dneska plavat! Počkej. Kam jsi zmizel? Ztratil jsem se. Tam seš, kam úplně zmizel, ty kráso. Ztratil jsem se vzduchu. Nicméně, tady ta mapa, vy si pamatujete, my jsme ji točili nedávno, právě tuhle tu delfíní mapu, ale tahle ta mapa prošla takovým trošičku updatem, kde se přidala další mapa, takže dneska si tu mapu zahrajeme. Mapa v mapě. Ano, přesně tak. Mindfuck. Nicméně, ale Simone, ty jsi minule vyhrál, viď? Ano. A těším sa z toho, takže dodnes normálne zaspávam s tým pocitom, že som ten víťaz. A dneska budem druhýkrát víťaz. Myslíš? No jo, pozri, tady som. Počkej, a to je fakt Simon? No to je Simon. To je fakt Simon! Ale ne, to nejseš ty, ty jsi Simonko. No, ale to je tak nějak ten lepší originál. A já to, počkej, já mám tady nějaký svýho delfína, počkej, okej. Spavnout ho můžu, nemůžu. Ježiš, on je neschopný. Simon, spavni to, spavni mě. No já jsem svou konkurenci, hej? Jsem já. Tak nejsi vůbec žádná konkurence, v pohodě. OK, takže lidi, konečně máme svoje vlastní delfíny a konečně můžeme říkat, že se s nás stali delfíni, takže pokud chcete být taky nějaký ten delfín, tak určitě nezapomeňte hodit like. Prostě když vidíte like, tak stanete se delfínem, že jo, Simona? Hej, ale jdeš po mně teraz právě. No, protože prostě jako já jsem agresivní. No veď vidím, že nějaký hajzla. Prostě, OK, naši lidi, za 1000 lajků delfíni nechají Simona a my se jdeme rychle do toho dát. Dobře, dáme si tady nejdřív nějaký ty nastavení, tady pojď Simone do nastavení, měl bych se dát nějakým, Nebudu žádné nastavení, já hned jdeme do háje, OK, počkej, jakou už máme mapu, počkej, jaká je tohoto mapka? Ta základná. To je ta, co jsme šli minule? Ne, to není ta, co jsme šli minule. Ano, je to z minulé. Dáme si prvý taky příjemný trénink, aby si vzpomenul na to, že jak si minule prehrál. OK, tak zkusíme si teda znova dneska tu mapu. A hned potom si dáme tu mapu, kterou tady teda přidali nově. A co jsem se koukal, tak by měli přidat ještě další dvě, takže se určitě můžete těšit na další dvě asi videjka, akorát nevím, kdy momentálně to teda vyjde, protože přece jenom já nejsem tvůrce mapy. Takže, OK. A jinak já se tě úplně bezchybný ran. No já teda jako vůbec zatím. Já vůbec se nemůžu jít dostat přes toho zakra. Cože, já jdem úplně jak šéf. Jinak, prosím, já z minulého videa a ty komentáře, že nevíte to preskočit a něco podobné. Nevíme to preskočit, pojďte to zkusit. Potom něco komentujte. Děkujem. Lidi, nejdřív si to vyzkoušejte a potom něco říkejte, jo? Děkuju. Přesně tak. Díkyčko. Aj tak vieme, že jsme amatéry. Aj keď je pravda, že moja výhra bola zaslúžená a že dneska príde to isté? Ne, dneska ne, kamaráde, dneska já tě porazím, takže... No já mám zatiaľ na tréningové mape bezchybný run, já idem jak raketa, Speedy Gonzales. Ty si to teďko tady vyplácáš a potom já budu ten první, víš? To môže byť tiež pravda, ale nech sa mi to nezdá. Ty si práve vyplácáš to štěstí. Myslíš? No. A teba vyplácam, ty. Ale... No já jsem skoro na konci, jako pokud se správně pamětám. Do háje, no počkej, já tady teďko jsem nějak šel, počkej, ty už jsi šel i do, nahoru? Já dolů, sorry, já, dolů. Tam už jsem dávno. Já myslím, že jako tam, jak jsi šel dolů, sorry, ne, to bylo opačně. No, to už jsem dávno. Aha, sakra. Já se ti ozvem, kedy to bude mať, hej, jako aby si věděl, že... Okej. Že můj náskok je jako, že fakt, že riadný. Ty krása, jako to se mi moc jako nelíbí. Jsem tady to opakujeme. Takový profesionál, ty. Já opakujeme historii. Plavu teďko dolů momentálně, takže... Teraz... Aha, no já už vidím konec. Aha. Do kelu. Dobré, no. tak jako musíme se nějak rozsvědčit, jako, no, bohužel, no. No pravda, to já iba teraz jako se rychle game modem projetávám. Počkej, ty máš game mod? Ne, ale potřebujeme to nějak zahovorit, že jsem tak dobrý. Ne, chtěl jsem ti dát velkou šancu, víš. Simon podvázač? Vůbec.
vyrábiť. Môžeš si do mňa potom aj hitnúť. Dobre, no tak, skúsim to. Tak dejte nahoru. Ale ja ťa furt nevidím, ako. A mne príde, že ja som spíš na konci. A už ťa vidím. Ale však ja ťa tu čakám. Aha. Na tvojom obľúbenom jumpe, ja som, vieš. Nazdár! No, ja si na tvoj obľúbený jump proste a jednoducho musím počkať. Tak a ja idem ďalej. Ty si to dal? Počkaj, a ja to dal na podruhý, kámo, cože? Pekne, ale akože, bam, som tam. To si ťaš srandu, kámo, ne? Hej, what the fuck? Môžeš si do mňa hitnúť. OK, počkej. A ty máš... Ty si sa teďko přepnul, na 100%. Ja tomu věřím. Počkaj, počkaj, iba tak pre komentáre, hej, lebo ja viem, už vidím toho trotla, ktorý to tam bude písať. Toto mi vypíše, keď to prepnem, je to vidieť? Dúfam, že hej. Ne. Tak to som sa pekne osral, ticho. A jo, je to tam vidieť, prosím ťa. OK, lidi, tohle bylo takový ten trénink na začátek, ale teďku musíme dát lomeno, tady, počkejte, lomeno kill. A musíme tady dát právě ten kill, aby jsme se vrátili zpátky do toho, takhle do toho spavnu. No, já to prostě vyhrám. Jo, tak, finish, dobré, to bychom měli. Ale teďko, půjdeme teďko do toho nastavení, protože přece jenom tady jsou nastavení tří kola, což my momentálně teda nechcem, ale ještě si musíme nastavit nějaký ty týmy. Takže já jsem si tam dal červený a teď dám kolo jedna. Co tak zvýšit speed? Mohli bychom, chceš, no ten Dolphin Grace, co jsme měli minule. Aha. Ty krása, cože? Kam to nejde, to skoro nejde. No tak to jdeme na to jisto. To je bomba. Kámo, ne, to nemůžeme něco jiného dej. OK, tak to, ty nemusíš mít ty boty na sebe. Já v podstatě ani jakoby, ty sice plaveš rychlejc, ale přijde mi, že nemůžeš plavat nahoru. Teďko můžu, ale předtím jsem nemohl. Taký zvláštní. OK, number of laps máme jedna, speed, ten neřeším. A týmy, poď sa do týmu. Ja mám červený tým, takže... Tak, počkaj, že nehaj Simona na jeho tým. Nech si třeba černej nebo něco takovýho. Tak tu Dolphinu stranu dáme, dobreš? Jo, můžeš. No počkaj, a ja chcem byť tým... Dej si nejaký tým. Niečo originálne. Niečo originálneho, dej si tam. Dej si cokoliv. Okej. Okej, máš to hotové? No jasne, mám bielu. Dobre, tak jo, jdeme na to. Ale my sme neprepli mapu! Nastavenou stejnou mapu, OK, takže asi kill, OK, takže bude mít asi konec a finish. A tady dáme teda map selection, koukneme sa na to, tady my sme nám měli, tady The Beach, to je ta nová mapa lidi, to je ta nová mapa. Tu sme ešte nehráli Dolphin 2, to je ono, počkej, ja si tohoto vezmu a to dostane ten, ktorý vyhraje, jo. No, dobré. Ešte bude zajímavý, Dolphin 2. Okej! Ja mám jednu tiež, takže už v podstate... Chápeš? Sakra. Ne, určite si ešte nevyhral. Ne, zapomeň. Okej, tak ideme na to. Seš pripravený? Áno, vždycky. Počkaj, dáme sa nejak rozumne. Dobře. Tak, ty do jednoho rohu, ja do druhého. Jo, ty tam. Ty tam. Ne. Mám 2,5 HPčka, kľudni sa. Okej, tak dobře. Tak ideme na to. 3, 2, 1, ideme na to. Ty krása, tyhle. Wow, to by to vypadá fajn. A ja už v začiatku som za tebou, to čo má byť? No, tak to má byť přece. Vôbec. Počkej, kam to teďko vede? Toto je to viac menej také bludisko, mám pocit. No. Tak ešte, že sa vieme trafiť na prvý pokus. Tudy dole, tudy, okej. Som ti za zadkom. Ne, to sa mi nelíbí. Jeho mi to stahuje dolu. To sa mi nejaký nelíbí. Tudy, hej! No, počkej, ale ja som mal 2,5 HPčka, ja som sa spavnil mimo mapy. Tak se spavni, nebo doma si portni na mne a... Že ja som ho hneď za tebou v podstate. No, v podstate, počkej tady chvilku. Počkej, ja teďko nemôžu vôbec plavať. Nepříjemná situácia. Ďakujem. Tak jo, a teď môžeš, Simon. Dobre, ja som sa... Tak pohode, ideme na to. Možno to asi takovýhle rozdíl byl, ne? Nebo ja neviem. Je to možno, dám ti ho, lebo však, vieš, máš nevýhodu z minulej mapy. No, presne tak. Ja to beriem tak, že za chvíľu prídu ti jumpy a tam skončíš. Ne. Ja dneska věřím v to, že dneska se mi to povede a bude to 1-1. Lidi, že však môžeš napsať do komentářu, samozrejme, pokud si myslíte, jak to dopadne. Musíš ma nájde, musíš ma ceny, ja rozumiem tomu, ale zase nepreháňam, je to dobré? Proste každej má své sny, každej chce poraziť proste Simona, že jo? Tak.
Ale málo k tomu, to aj dokáže. Počkej, tudy? Hej, že by som sa chcel chváliť, ale vieš. Hej, počkej, a už ti sa plave nahoru. A. Výborně. Dobré, rychle tudy, tady tudy můžu, nemusím tady žádným tím budiskem se dostávat. Jaký, já jsem už hore. Tak, už je tudy. Ou. Já jsem hore. Jak hore? No, úplně hore? Ne. Ty taky máš taky trošku občas menší tady lagy. No, ne, že menší občas, ale furt a velké. Tady ty bublinky trošičku to spamujou, no. No, tak jako dost malinko. Dobre, ale idem stále hore. Furt ako nede mnou. Ale by to je mohlo, ja neviem, stačilo, ako, ne? Jestli to má konec, nebo ne. Možná? No už, ja vidím už konec, A, aha, okej. Okay. A je, na konci. A je to tady špatné. A mám to. Dobrý, přeskočeno. A sám ti zátkom. Ne. Ne! Yes! Pojď! Jde na dě. Nice. Ne. Čo? Ja som tam bol už. Wow! Tak to si robí. Do hajzlu. Zle veci sa dejú. Yes! Poď mi! Simon je za mnou. Ne vôbec. Yes! No poď! Dobre, ďalší. Yes! Ježiš, ja som ve stringu. Ne, ďalej. Výborne som z toho net. Pojď, pohoda. Dneska je to napínavé, chvíli. Teď je to nějaký moc vysoký. A pojď mi. Ne, to je moc vysoký. Ne. Je moc vysoké. No, už jsem dneska dobře. A pojď mi, ne! Do hajzlu! Bye. Do kelu! Lidi, to je vysoký jak sviň. Ajajaj, už jsem dneska dobře. No tak. Nepříjemná situace, já plávám. Tohle jsou ty si děláš legraci ze mě, že to prostě nemůžeš přeskočit, už tam prostě seš! Tak, jdem dělej. Ne, to proč celou dobu jsem před Simonem? Porozprávaj mi o tom, ještě trošku. Najednou prostě na konci, do kelu. A proč? Počkej mi nějaký plač. A jsem na konci, mám to! To si děláš legraci! This is the end. A počkej, ty jsi to už dokončil, já jsem to ještě nedokončil. Tak, doplal tam. Kokely. Nevadí. Ne. bože, a to je škoda. Já si prosím svou výhernou mapu. Dobrá tedy, no, tak já ti teda budu muset darovat výhernou mapu. A teďko už jenom jediný, co se pro mě může stát, jako, takže by jsem vyhrál v těch dalších dvou teda, no ale pochybuju, že se to stane, ale... Já i zaspávat se mi bude zase dobré, ještě lepší. Já se tak těším. Lidi, to bylo tak těžký, boha. A to bylo hrozně vysoký, jak se dal? No, mám dvě mapy. Tak díky mapě si to dal, děkujem. Děkuju za vysvětlení. Motivace jinak, no. Jednoducho, všechno je to o mentalitě, všechno je to o tom pressingu, o tom, ako kontinuálně prešlapuješ na ten soul sand a potom tě to vystřelí. Priamo hore do výšin, do horizontu. Až za horizont, chápeš? Až takto. Oh. To je do horizontu potom, až za ní. No dobré lidi, takže asi tak. To bude asi pádem všechno pro tu mapu, pro toto videjko. Příště, až teda vydají další mapu, tak určitě bude další díl, ale dneska jsme bohužel teda na tom, že to je bohužel 2-0. Bohužel, co se dá dělat, nicméně příště si dáme jako do svičku tuhle tu druhou mapu, aby jsme ji teda dokončili, aby jsme te viděli, jak to celý vypadá, protože teďko se mi to už fakt nechce procházet znova, protože bych měl zase další utrpení, ale příště se na to podíváme. Nicméně, uvidíme se někdy příště a zatím čus. Čau.